čtyřky, vyděláš čtyřka. A druhá ludová. Druhá, jo? Jo. A je tam s nima někdo na to kumité? Je to kumité nebo to? Je tam pan Matuš, s nima stojí. Ale jako myslíš? Já to nevidím dost. Tam, tady, ne. Tam u tý... Ale oni pak budou na jedničce, ne? Je to tam? Jo, to je možný, já nevím. 15-25 na jedničce. Takže tam jdou teďka na jedničce, tam vzadu někdo jde, ne? Tam jdou mladší dorostenci. Apel, Brázda a to Lenhardt. Takže je tam ještě mladší dorostenci. Ale postoj držíš, co tím dačí, ten nad těma rukama musí za tím soupeřem.